Tak zdravím vás lidi, u dalšího pokračování hry CS Zombie Black Mold. Zombie Black, jak víte, hra je plné proudů. Dobře mě dostal. Kulíšák jeden. Tak, vezmeme to na druhou stranu, aby se neřeklo. 10, 9, 8, 7, 6. Tak zase to akorát kolo dust, takže uvidíme. Oh. Dash mate, tyjo. Přesně to jsem čekal, tyjo, že udělá. Šulda jeden. Jo, 1344 Shiraka pointu máte dost. Tady má 12. Get má 11. Ty, jak to, že mě to nerespawnilo, škoda. No ten tady stejně prc může. S Elmem. Ten ho drží zkrátka, kulíšáka, ale teď ho dá. To je boj. Ten koukám, že ten si respawnul. A teď umře asi. A kde ten... Jo, oni tu jsou barva? Aha. Oni tu jsou barva? No, super. Dobře to udělali. No, ten taky skapal. A jako poslední tady máme Wee. No, ten jak začne utíkat, tak je to v čoudu. Jo, no ještě tam bylo, tak to jste. No, ale neměl šanci. Wee. Tak já to vemu zase tudy mám. Jo, hlavně oni tady půjdou zase všichni, ti blázni. Jestli bude zase svarmot, jo, tak nevím. Jo, a zase granát normálně nefunguje. No, ten to má spečetě, ne, chudák. Si to tam kulišáci oblíbili. Se jim ani nedivím. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. No, myslím, že teďko nebudou mít trošku šanci. Jo, tohle jsem zase netrefil? Tak to zkusíme takhle. A zase, tyjo, kousek. Ukaž? No, kousek. Trošku tu bral životy, mám 25. Jsem trošku smál, teď smáhneme tohle. Je tam kulišák. Kulišmen. Tady nic.
Jo, no dostal, jo, Geta. Tak tady položím. Super, je dole. To byla rychlovka. Přemýšlím, že bych si zkusil vyskákat tady. Jestli by to šlo. Jako pít to půjde, ale... Jak to udělat? Na ty dveře skočit, takže si tady uděláme 2-3 schůdky. Jestli se to povede. A z těch dveří do toho. Tak tohle. Oh, tak to mě dobře vychytal. Tak a ty pojď, kámo. Tak. Máš to hezky za sebou, za to, že ses tam šel schovat. Tak, koukám, že všichni jdou tímhle směrem. Ouníč. To víš, jo, kámo. Už na příště. Tak, tento se snaží tady plentit. Ukáž, povedlo se mu to? Vypadá, že jo? Vypadá, že se mu to povedlo, takže já to zkusím pro změnu z druhé strany. Přes tunel. To je šmejt, jo. Ale Lacryma jsem aspoň zabil. Lacryma, počkej, ten tunel je vlastně tady. To bude teď rychlovka. Je to tam dobře kosí, kulišák. Já to mi řekni, kolik tam je? 2? Tak to musíme dát přece, ne? Šup. No, tak ten to vyřešil tam. Tak já to zkusím přece jenom zůstat a zkusím tam vyskakat nahoru. Oni pak se mnou už moc jakože dál nic neudělají, no. Já skáču nahoru jak šašci. To víš, jo, kámo. Kdo z koho? Kámo, nevychytal to, synek. Šup! Trošku to tu bouchlo. Zmetek. Kde se zpívá, dostaví dobrý elmo. Tenhle zombík má myslím nějaký regen. A kromě toho ještě speed taky a... Jo, elmo je tady schovaný. Oho, a je v čoudu. No, to neudělá nic. Ale snažil se. Kujšák jeden. Tak, myslím, že tady srandy už bylo dost.
Tak si jdeme najít nějaký jináčí místečko. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Já to na klasiku zase položím tady. Jo, dobře mi tam skočil kámoš. Tak vypadá, že se... Co je ty, šuldo? Nedám, já si ty svoje nechám tady. Tady je to bezpečnější. Nikoho tam není vidět, kolik je, oni jsou dva. To je trošku malé FPSky. Uklidíme to trochu. Tak a jdem se kouknout tady, možná že si budeme moct dát nějakou číhnout. Tak to tam dobře. Dobře si tam počkal, kulišák. No nic, zabudu tady. Tady to možná bude taky nadějné. Nebo ne? Nebo ne? Škoda. Už jsem tam byl skoro. Ty dobře si to tam ošefovali, dobré, už jenom jeden, no tak to už bude mít asi za sebou. Kde? Lily Junior. No a každopádně by mohl být třeba Aztek, protože Aztek se tu už v poslední dobou vůbec nehraje. Což mě trošku mrzí. Protože Aztek je dobré kolo. Tak tady nejdu. 4, 3, 2, 1. Tak, jeden je dole. Tak, další je dole. Tak, a tam ještě jenom jeden, dobře, tam je jeden, to vypadá. Jo, ještě tady, škoda, že nemám to nabito. Počkej, kolik, jo, to je... Hehehe, kam jsi šel, kámo? Dobře jsme je zrušili. Kolik nás je? Už je nás jenom 7, no, to je nic moc. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Jo, Armageddon mod, a to je nějaký nový. Tak to je jináčí dotaček, ale jako... Tak to je husté.
To je hustý kulomit. Čup, a je dole. To je parchán, dobře to udělal. Dostal Eldorado, no tak se můžeš ani nestačit ani hlasovat. Jakože jak to vypadá ten kulásek. Trošku to změnila, ta brokárna nebyla špatná. To se mi celkem líbila. Elmo umřel. Tak já zkusím tohle vyzkoušet. Takový kempík teďkom. Tak schválně. Ty jak to, že máme jenom 23 čiřáka pointů zas? To víš jo, kámo. Co to bylo? Jo, ten tam kempí na spawnu. Šulda. Dobře, už dostali. Tak a je to poslední, je to 1v1. Tak kde pak je kulišák? To se říká Badly Trick. Tak a máme další kolo. Tak dám ještě kousek z dalšího kola a uvidíme. Chuck School. Oh, Westwood. Tak, necháme to rozkoukat. Jestli to je vůbec možné. Tady budou trošku aspoň asi náročné ty partikly, jak to tady padá. No tak to je tragédie. Dáme tomu trošku času. Tak koukneme, jestli to je lepší. No jo, je to lepší, když jsem vypl to nahrávání. Tak já jsem taky jumper jak svině. Tak, oni tam jsou dva, jo? Chuck School. Tak, tohle bylo lepší. A oni jsou tady, že?
zastavím baráčku. Zajímá jenom jedna věc. Jo, tudy má se tam dostat? OK. To oni se tam drží, co? Škoda, nepovedlo se. A nevadí. Všem kašpárkům bude konec. Super. No. Paráda. Se dalo čekat. Tyjo, proč mám takové velké FPSky? Kurňa. To je celkem dost. 8, 8, 8, 8, 7, 5, 3, 1, 1. Nevím, že by bylo to kolo takové náročné. Je to možné? Jsem myslel, že tady to teď funguje jak noty na buben, tyjo. Kde? Škoda. Tak a zbytek je tady, co? Zbytek je tamhle, takže to chci zase tady z druhé strany obejít. Tak já myslím, že to půjde. Tak, teď se jenom dostat nahoru. Tyjo, co tu dělají ti pošuci, tyjo? To je tady ten debílek, který dělá zlo. No, paráda. Tak teď to vem trošku fintičkou. Tady šup. Na střechu pěkně. 6, 5, 4,
Tyjo, zase svarmu, tyjo. Jo, ten šel na střechu, no tak to je... To je easy ho tam tu dostat. To je rychlovečka. Ajajaj, vedle. Tak, teď se jenom přitáhnem. Ale ne, ještě to dám trošku dolů asi. Tak, to bude lepší. Uděláme jenom jednu věc a to tuhle. Tak, kde je kulišák? Tak, a ti jsou zas kde na kempení? Tady v tom baráku, jo? To je bukyláček. Kura. Ty, já se do toho kraje trefím. To je Měka... Srad nebude. You ain't got the money for that one, babe. Tak dík za pomoc, ty. Jo, udat, jo. No, tak to je Elmo, no, tak... To stojí jak... Tady telík. Ten by tam proběhl, si myslím. Tak. Počkej, oni jsou tady v tom zalezli, nebo nejsou? Jo, tady v tom, aha. Kurní šopa. Dobře, dobře ho dostal. Pěkně. Tak, už ho mám. Kam jsi šel, kámo? No to si děláš kozy, ne? To jsem si nevšiml, jestli ten nacu se připojil nebo nepřipojil. Chuck, Laugh and Power, Elmo je všiml Lacrim. Nevidím ho tady. Tyjo, to je šulda, tyjo. Thank you.
zmetek blokersky. Je, yes, sorry kámo, jak to nejde. To je smůla, co? Tak jako nasere, no. Tak zase svárm, tak dobře. Tak, koukneme se po okolí. No, mazej. Tak, aspoň, že jsi zabil. To zase v té bance. A nedá si říct, a nedá si říct. Jsou jedni a ti samý furt. No. Tak to je zase nevšimu, jo? OK. Možná tam budu rychlej než on, nebo taky ne. To víš, jo, kámo. Dobře. Dobrý teamwork. Jo, dobře to padá. Už moc není, ten je, jo, na vrchu je, dobře. Ten půjde. Tyjo, to má moc na vrchu, no. Škoda, máme to moc na vrchu, no. Tak ještě repete si dáme. Tak jsem mu nakonec. Jsem mu já Silverfang. Disconnect a connect. OK, OK, tak a posledního máme kde? Kulišáka. Tady? Tady nic. Tak kde je? Já teda prd vidím. Jo, jich ještě tolik, jo? Aha. To je celkem dost kulišáků. Počkej. Oni tam jsou všichni zalezli? Jeden, dva. Jo, dobře ho tam vypnul. Dobře ho tam vypnul. No, je tu hodně lidí, takže já bych asi trošku změnil taktiku. Myslím, že jsem udělal v pravou chvíli. Ty,
ale tady ta střecha je na prd. Musím dělat jinak, to musím dělat takhle. Tak, šup. Já jsem hezky na střeše. Tak, a tady ten zbytek uděláme nějak takhle bychom mohli. Tak ještě na tuhle stranu. No třeba takhle, už jsem řekl. It's time to choose. Ne, ne, ne. Where is now? Who is now? Come on. Škoda. Ten to tam dobře položil, no? Kulíšák jeden. Tak, dáme ještě last round. Tak, blokery nemáme rádi. Tak, tady zase kempí na spawnu. Tak asi nic. Tak to byla rychlovka tohle. Tak, a tam je ten Šáša, no tak ten půjde dolů taky. Ten totiž neví, že ono to jde i takhle udělat. Trošku se mi to trhá, Trošku více. Tak, ale ještě si ulovíme. Šulínka. Protože ono to není nic těžkého, tam totiž. No ty, já tam neskočím. Tak jinak. M4, zombie class. Tide a půjde. Si myslí, že tam... tak už ho zabili, škoda, no. Zrovna když jsem si bral létajícího kuliferdu. Co to, kdo to vůbec střílí? Tak zkusíme to tady. M3... Nebo dáme si furiobuse. Jo, ten je dobrý. To je hlavně štíhla, takže se všude protáhne prakticky. Kde my zrovna budeme potřebovat? To je tady. Tak, to mne vyšlo. Tak, to bude každopádně poslední kolo.
To je dobře, ho tam drtí. No ale ještě tady, máme tady tu šášu. Jo, kulišák si koupili zapalovací, jo? No, ale bylo. Takže doufám, že se vám líbilo, video líbilo a já se s vámi loučím. Ahoj.